Takže ahoj ananásci a vítejte u tohohle videa a dneska teda dneska to teda bude vlastně sbírka mých kokršpanělů. Pokud někdo tohle bere jako vytahování, tak prosím, rovnou můžete odejít a ahoj. No a vy ostatní, co se tady zbyli, což je stejně asi nula lidí. Takže teďko tady ukážu svoji sbírku kokršpanělů a my jdeme na to. Jo, vlastně ještě jedna věc. Někteří kokršpanělové, spíš jenom dva, jo, dva z pěti, mám pět kokrů, dva jsou tady fejkový. Je mi to jedno, nevadí mi to, teda u jednoho trošku, ale tak to jedno ne. A ty další tři jsou pravý a ještě něco jsem to sakra chtěla říct. Já nevím. Jo. Ne. Jo. Budu vám tady říkat, jak se každý jmenuje a potom vlastně vám tady ještě budu ukazovat je po pořadě. No a já už tady kecám strašně dlouho, takže my jdeme na to. Ují. První kokršpaněl a můj druhý nejvysněnější a zároveň můj nejoblíbenější byl tento. Ha. Já tohle kokršpaněla prostě hrozně miluju. Jmenuje se Andra a mám k němu takovou storku. Vlastně já jsem ho objednávala asi před rokem, ale nepřišel mi. Objednávala jsem ho na AliExpressu. No, takže jsme ho reklamovali a pak asi o 4 měsíce později jsme ho koupili znovu. Nevím proč až o 4 měsíce později, ale ok, byla jsem prostě líná. A potom už mi přišel, takže tak. A hrozně ho miluju, je teda pravej a má tady magnetek. Zkusím ho zaostřit. Vidíte tam, že tam má ten kroužek a ten magnetek. Takže ho teda hrozně moc miluju. Další kokr je tento, jo, a to je ten jeden, který je fake, ale mě to teda nějak nevadí. Mám ho ráda, i když není pravej, mám ho od spolužačky a objednávalo ho ještě pro jednu holku, až na to, že potom vlastně ta holka řekla, že si ho včera objednala, že si ho včera vyměnila s kamarádkou. Takže mě by to teda docela hodně, jako hodně naštvalo, když vlastně chcete někomu udělat radost, že mu koupíte kokršpaněla za svoje peníze ještě k tomu. A on vám potom řekne, že už ho má, že jo. To naštve prostě. Takže tenhle kokršpaněl, řekla jsem o toho minulýho jméno? No to je jedno, já ho tam napíšu. Tenhle kokršpaněl se jmenuje teda... počkejte. Jo, Asami se jmenuje, nemohla jsem si teď vzpomenout. Mám ho ráda, když je fake, a tak jdeme na dalšího. Další kokršpaněl je můj nejvysněnější kokršpaněl, asi kousíček po tom prvním, který se jmenuje teda Andrea. Je to Emma, já ji miluju, ona je tak hezká, podívejte se na její obličej a řekněte jí, že není cute. Mám prostě strašně moc ráda, fakt zavostřenost tohle. No a já bych ji fakt nikdy nevyměnila, protože to byl můj nejvysnější kokršpaněl. A tady ty dva jsou moje nej a žádnej z nich není prostě to, že by byl na prvním místě, oba dva jsou stejně. Ale teda Andrea je moje hlavní postava kanálu. Takže my jdeme dál. No a další kokršpaněl je opět fake, ale u toho mi to trošku vadí, protože vlastně oni tam vyfotili, že je pravej. Zkontrolovala jsem to všude, jestli bude pravej nebo ne, a vyfotili tam originál a ne tenhle fake, ale tak myslím si, že tenhle fake je hezký. Není to takový ten hnusný fake, který mu by šla utrhnout hlava. A myslím, že teda dírku nemá.
Jo, má, ale tak ono. Některý ty lepil se z toho AliExpressu fakt tu teda dírku, kroužek mají. A je to hodně divný. Ale i tak ho mám ráda, líbí se mi, ale prosím, nepište mi, že jednak je hnusný, protože akorát lidem takhle tím kazíte radost. A jdeme dál. Poslední kokr španěl, to je baránek v čokoládě, je tento, jej. Kterého teda jsem, který je úplně nejnovější. A tak, a jmenuje se Elizabeth a ten kokr španěl předtím, tak ten se jmenuje teda Scarlett. Ale když tak to budete mít dole napsaný, doufám, že to, že se mi to povede zeditovat. Takže teda tak, a mám ho ráda. Trošičku má tak divně natisklý oči, ale je pravý, má totiž magnet, takže jestli máte chuť psát, že není pravý, tak si to opravdu nechte na nějakého kokr španěla, který není pravý. On má trošičku jinak natisklý ty oči, ale tak to nevadí. No, takže teda tohle bylo pro tohle video všechno. Doufám, že se líbilo, zanechte like, odběr, komentář a samozřejmě logicky zanecháte, i když nechcete schlídnutí, takže děkuji moc. No, takže asi sbírku teďko žádnou tady těch leposa dělat nebudu, protože dogu mám jednu, koli taky, jezevčíky mám dva. I když mohla bych to vlastně dát do jednoho videa, ale tak uvidíme, no. Takže mějte se hezky a ahoj!